Přátelé, poslední zápas a je rozsvíceno, přísahám. Máme poslední zápas, který tedy máme na dnešního vysílání Fnatic proti týmu Heretics. A je to zápas týmu, které na tom nejsou úplně katastrofálně, nejsou na tom úplně dobře. Fnatic, které jsou na nějaké té hraně nespokojenosti, rozhodně, tam je potřeba, aby začali vítězit. A tým Heretics, tak asi podle očekávání, řekl bych zatím, jako, jo, jako je možný, že chtěli být výš, ale když vidíme, jak se to vyvíjí v rámci ligy, tak to, že budou někde v půlce, jo, tak já bych spíš tam oponoval těm výkonům, protože si myslím, že Heretics jako doufali, že budou hrát líp. Myslím si, že třeba Ruby, když vezmeš pryč tu Cassiopeiu, tak je obrovský zklamání, protože Cassiopeia je dobrá, spousta lidí na ní vzpomíná, říká si, jo, ne, ale Ruby měl dobrý hry, ale reálně ty ostatní jako jsou fakt hodně krizový. Jack Spectra zatím taky není úplně to obrovský kerítko. A Evie hrál jenom Xanteho, že jo? Takže tam si budeme muset počkat, až týmy se naučí banovat tohohle šampiona. Zatím to nevypadá, zatím to nevypadá. Proti Finovi ho banovat nemusíš, ne, jo? Tak víš co, záleží proti komu, no ale proti Eviemu, tak jsem to myslel. Jo, to bys asi měl. Tým Heretics to teda teď asi možná udělají sami, protože podle mě Fnatic tady chtějí Xanteho. Fnatic tím, že ho nezabanovali, tak si nejspíš půjdou no, pro já first se pick. Bojím. No, že uvidíme. Sejuani je to banovaný. Okay, tak teďka to může být rotace Xante a do něj Jax, místo toho ale priorita pro Varuse, pro Reklese. No. Ten na něm včera zvítězil, takže aspoň v tomhle ohledu, tak ale nějaký komfort. Rekles zvítězil, ale my jako diváci tohle, jsme asi prohráli. Tohle je Evi, když se chystá piknout Xanteho, tady tohle no, přesně. Já se obávám, jestli to nebude jak včera, jestli Xante neprojde až do druhé rotace, nikdo to nezabanuje, pak to Heretics prostě piknou. No. Takže tady zatím Zeri, Lulu, I guess. Jo, to by měla jo. být ta kombinace, která se teďka nabízí samozřejmě. No ale nemusí spěchat. No, nemusí, i když jako je tam šance, že by Rax hrál Lulu, ale to by zase byl spokojený. Tady přichází právě místo toho Wukong, takže toho si zvolí do jungle Jankos. Taky možnosti teďka mají Fnatic. Můžu hrát agresivní botlane. Asi bych to rád viděl, aby hráli nějaký engage, aby tam přišel Nautilus, aby tam přišla Leona, něco tohle stylu. Ryze Open, takže toho si může zahrát Humanoid. Určitě jeden z šampionů, kterého máme hodně spojeného s naším českým midlanerem. Tady je. A teďka Asi jungle, kdybych si měl tipnout, přijde ta Vi, protože Seju a Maokai jsou v banu. Jo, teď tedy uvidíme, jestli to bude uzavřený tou Lulu. Nebo klidně může přijít Azir, že jo? Humanoid už má piknutý Ryze, takže ty tady můžeš čekat na ten support counterpick, buď, anebo top lane counterpick. A můžeš to ještě pročistit, takže Azir pro Rubyho. Ruby si takhle dojde pro čempiona, který i jemu by vyhovoval do Ryze. Teď tedy otázka, jestli ta preference ze strany týmu Heretics tak půjde právě do top lane, anebo právě do bot lane v rámci supporta, tam se dozvíme asi až tedy podle toho jejich piku, to je jasný. Teď co bany, protože pořád můžeš banovat Wundra, takže jdeš po Gragasovi, na kterém se Wundrovi třeba trošku dařilo. Renata tady byla hrozně dobrá, já jsem právě přemýšlel, jestli to není best case support pro Heretics a byl, že jo, jako úplně natvrdo. Protože protektíš Zeri, máš obrovský range a Fnatic by v tu chvíli fakt nemohli hrát vůbec s tím, co zatím mají nadraftováno, takže to jsem rád, že přišlo. To přijít muselo, s tím souhlasím, myslím si, že ta Lulu zdaleka není tak strašidelná, jako právě Renata. Byl na toho Nautila, takže ta nejlepší je Raxová, si volba. No co ten Xante, bude zabanovaný, nebo projde, protože jestli projde, tak už asi si ho Evi vezme. Včera na Twitteru psal Evi po tom, co vyhrál, no. Získal solo kill, něco ve stylu Please, I don't want to solo kill anymore, please ban Xante. Takže a ono to nepřijde, takže Evi chudá, kdy spíš bude muset jít pro tenhle pick. Myslím si, že tady to docela sedí, nemáš důvod cokoliv měnit, když to funguje, to je asi taková ta základní záležitost. Jo, fakt, že jo, no. Jak přes kopírák. A my se tomu smějou, podle mě i... To je prostě hrozně funny jenom. Kluci z Heretics, takže Xante znovu jde pro něj. Nejlepší Xante zatím, rozhodně v LEC za mě, Evi. To, co na něm předvádí, tak je velká paráda. A Fnatic tak tady nemají teď ani toho Jaxe. Je tady teda rotace, kterou jsme viděli v minulé hře, a to je Gwen, která do něj půjde.
A Miss Fortune support, jako proč ne, že jo? Já tady ty věci miluju, takže já bych byl jenom pro. Pleduj, teďka tam přijela ona. Ještě nějaká Caitlyn tam může být, Lona, jasně, taky. Kalista. Jin, taky ready ještě. Mám si nějaké TRNG. Ale jo, je to Raxova Lona. To kdyby, je super, to je jeho champion. A teď jako to zbyzní zle, ale kdyby Rax v průběhu tohohle splitu ukázal, že umí hrát cokoliv jiného než engage supporty, mm-hmm. tak možná tady byl Engel hrát něco jiného než tu Leonu, ale vzhledem k tomu, že jeho enchantry a jeho range championi prostě vypadali fakt špatně, tak se obávám, že tady není jiná možnost. A Braum znovu je tady perfektní. Jo, jako těžkej preferenční pick ode mě takhle na Heretics, protože ten draft se mě líbí mnohem víc. Mě taky, mně se taky draft Heretics líbí. Draft Fnatic ovšem je hratelný, rozhodně je to prostě catchcom do těch fightů, tak to. By to mělo jít s Gwen a i s tím Ryzem, ale jo, líbí se mi Heretics, je to jednoduchý, měl by to být účelný, matchupy jsou v pohodě, takže z tohoto ohledu já bych si tady taky, kdybych si měl tipnout, tak bych šel pro TH, ale srdíčko pořád velí fandit Fnatic, takže já budu pořád poslouchat. Co je hlavně Humanoid, tak ten nám může srovnat tu bilanci českých a slovenských hráčů dneska na 2-2 a my v to doufáme. Českých a slovenských, to slovenských je tam dneska extra důležitý. Ano, českých a slovenského. Protože... Slovensko-Česko zatím jedna, ne, počkej, právě 2-1, jakoby, to nejde tak popsat. 1-0, no, takhle. Že jo, je to, výhra, je to že tak, je to tak. Takže doufejme, že se to změní, že se to srovná, že Humanoid najde konečně to, co s Fnaticem potřebují, aby začali získávat výhry, že jo, protože zatím... Je to hodně skřípající stroj, ten Fnatic. Byly tam lepší hry, které byly prohrané, horší hry, které byly vyhrané, jako třeba ta včera. Ale proti týmu Heretics by měly být favority. Jo! A je to tam zpátky! A LEC Pro si to prostě nikdo neřekl. Oni jsou netušit stále. Ne, my držíme spolu všichni, my jsme jim to nepráskli. Což je fantazie. Dobrá práce. Tady jsou další fanoušci v berlínském studiu. Mám, že tam je Čechů a Slováků co nejvíce, tu atmosféru si dneska užívají, protože hry dneska jsou v skutku zajímavé. I včera byly, ale ty byly rychlejší. Fnatic i Heretics 2-3, oba dva týmy tedy jsou ve stejné pozici. Pokud by se tady podařilo jednomu z těch týmů vyhrát, tak tedy půjdou na tu dost komfortnější 3-3, kde už se přibližují postupovým pozicím. Pokud prohrají, tak budou muset bojovat třeba na místě, kde jsou Koi a za chvíli i na místech, kde jsou XL a Astralis, což by byl velikánský problém. Heretics tady čekají na nějakou tu level jedničku. Humanoid to kryje, Humanoid s touhle variantou počítá, že by se mohli podívat i dál. Ten průchod ale samotný neviděl, možná se tam nachytá Rax. Rax taky nejde kolem, nemá důvod, proč tam být. Padají tam nějaký pingy, ale nikdo to asi nespatřil. To znamená, že tahle jednička nebude nějak extra zajímavá. Mm-hmm. No, asi si prohodíme buď to jungle, nebo pouze Jankos tady bude úspěšnější a získá buff zadarmo. Nejsem si úplně jistý, jaký tam je v tuhle chvíli read od Fnaticu, ale vypadá to, že ne, úplně ideální. A budeme sledovat ten Razorku v buffing. Razork dost možná. Zatím to, já nevím, jestli největší zklamání Fnaticu, ale prostě nehraje na ty svoje dost dobrý výkony, který ukázal v minulým roce potom ke konci, kdy se opravdu zvedl a na ty, co byli nahoře, tak určitě to bylo zásluhou Razorka, ale tuhle sezónu zatím ještě čekáme, kdy tenhle Razork dorazí. Bude to potřeba, protože Jotin, který tady prohraje, připojuje se Koi, připojuje se k Excelu a Astralis, těm bojům. O to poslední místo, samozřejmě ten, co vyhraje, taky nemá úplně garantováno ten postup. Ale v tomhle oledu se každá výhra jako hodí extrémně. První dvojky jdou pro Heretics. Jack a Mercer už zahání Raxe a Reklese, tady musí dávat pozor, nějaký ty minioni se jim samozřejmě spálí. Navíc Jack a Mercer tady budou chtít tu waveku v tomto stavu držet ještě chvíli, aby se spálil ještě nějací. Razork na Vardách, o tom tady dobře ví. A Razork nic neví. A Razork neví, že přišel tedy o svůj jungle, takže dobrá práce takhle early od týmu Heretics. No, je to teďka hrozně simple, pohlídáš si ten bot lane.
a Janko získá advantage tady. Už si Heretics svoji dobrou práci odvedli. Razork v džungli, OK. Pokusí se asi jít na kraba nebo na gank na midlane, ale tam vždycky by měl hrát ruby tak, aby nebyl na dosah té jednoduché klece a aby tam nebyl jednoduchý follow-up. Tohle ten gank na bot, který je hrozně čitelný. Jankos o něm ví, půjde jako první do tradu, má ten red buff, takže ten trade bude mít lepší. Stay in. Jo, Razork musí jít pryč a kam ale pryč? Kam se může stáhnout? To své prázdné jungle je OK, ale nic z ní nezískáš. Hmm. To tak. Ta jungle teda momentálně je převahou pro tým Heretics. Uvidíme, jestli se podaří Jankosovi z toho něco výrazněji těžit. Protože Jankos ten tady místo toho možná přeběhne ne přes humanoida, on se jenom takhle vysune a jde na toho vrchního kraba. Ten by měl být první. Razork se tam snaží spěchat, má svůj smite. Jankos ho nemá. Hmm. Teoreticky by to tady Razorka si získat měl. Jo, Razork by si to měl smajtnout. Bum. Oh. Jo, čekalo se docela dlouho. Ruby nemá život. Kdyby to četl. Ruby ten bez životu jde pryč. A Razork se snaží být agresivní. Hlavně on se podívá, jestli tam je to redko, což by měl... Wait, what? To se nezobrazilo, že tam je? Takhle? No, on ví, že tam je ten red buff. On by tam měl, jako měl by to vědět, až se to nezobrazilo. Nemá. Bylo zajímavý, že? Ale zase Razork nemá svůj smite, jo. Takže... Reálně ty nemůžeš začít žádný kemp, protože víš, že o ní přijdeš v tu chvíli, Jankos nejspíš dostává level 4 a ty potom prohráváš ten souboj, takže se musí Razork spokojit s tím, že se může respawnout Grom a vrátit se k němu, oba hráči získají teďka level 4, ale Jankos má ještě svůj red buff, bude muset potom najít reset, to je možná to jediné, co ho zdržuje, a vždycky jsi rád, když tě zdržuje ne to, že tě vyhání enemy jungler, ve jungle, ale tu, že máš prostě příliš kempu, který chceš pobrat. Nebo tu Mercy a Jax Spectra možná teď jdou do nějaké větší agrese, ne? Pořád ještě ne, respektují, že ta Leona přeci jenom takhle early může dost potrápit. Ona je sama Leona o sobě, tak má dost poškození. Ale zatím teda ta linka zůstává hodně vyrovnaná. Oba dva týmy teď vidí, že jungleři se pohybují spíše k topside. Takže na botu je to zatím opuštěné. Víme, co třeba i první drejci tady, protože oba dva jungleři tak chtějí být early to mid proaktivní. Na midu jsou dva midlaneři, kteří prostě chtějí pushovat a chtějí mít to prájo na botu, tak taky. Tam teoreticky po jakékoliv engage Leony se to může obrátit. Takže ti draci i takhle s early určitě svoji váhu do téhle hry mít budou. Není to jako pár her, kterou jsme měli v LEC, které... kolem nich opravdu točit nebudou a už to vidíme možná teď, že se Jankos jde rovno toho Drakea podívat a rovnou jde i začít. Myslím, že ano, že to Jankos je... tam jde. A to je zvláštní, protože tam není prio na botu, ale snad to jsou taky mind games. No. Ne, to je právě tím, že Heretics resetnuli dřív, ví, že už se mu vrací botlaneři a ví, že Rekkles s Raxem téměř garantovaně hledají ten reset teďka. Takže tohle byl správný timing, přestože Jankos nemá svůj back, nemá žádný item, tak situace je přečtená správně, 6. minuta, první drag jde pro Team Heretics a dobrá práce ta z jejich strany, když hra je extrémně vyrovnaná, tak tohle jim teďka bude pomáhat na jejich stranu, Mercy bude odchycený, tak proto jde, tady je štít up. Jo, a Mercy musí flashnout, Ruby používá Emperor's Divide, ale podle mě už měl dávno shufflit, Mercy se musí i healnout. Tohle byla málem krizovka pro supporta Heretics. A nakonec se z toho tedy úspěšně dostává. Ruby použil ultimátku, Mercy musel flashnout. Že tady to bylo těsnější, než se původně zdálo. Jako bylo to poměrně těsný v rámci toho, jak tam přicházeli hráči týmu Fnatic, protože bylo trošku jinak rozložený. Nejspíš ten basic attack by tam padl. Ale takhle je to aspoň to spálení dvojitých summoner spellů, takže Mercy přesto, že defenzivně má obecně hodně možností, tak pokud bude ve špatné situaci, tak nejspíš bude platit svým životem. Sizička je na straně Fnaticu poměrně dost, je tam Razor, je tam Humanoid, je tam Rax. Rekkles bude mít potom svůj level 6, takže i to bude pomáhat Fnaticu na ty odchyty a to bude ta jejich největší síla. Obávám se, že potom, jak se rozjedou teamfighty a tam se bude točit Jankos, bude tam skákat Ruby, Protecti, to bude Mercy, že ta kompozice bude nahrávat do karek jejich soupeřům. Wonder se teď stahuje do jungle na to, aby pokryl svého junglera a vzal si Honeyfruit, protože tam se někde pohyboval Jankos, jsem to viděl už předtím,
jako se zase pohybuje směrem k midu. Bude tam mít clean breitu a potom následně přes blučko může do botu, ale zatím to proaktivita jungleru tam opravdu není. Já vím, že tahle hra je dost nervózní, že oba dva týmy na tom skore 2-3 vědí, že je to pro ně opravdu důležitý zápas. A taky vědí, že ty jejich hry a jejich výkony nebyly vůbec čistý. Že ty chyby tam přicházely, jak ve svých zápasech od Fnaticu, tak potom z druhé strany Heretics dělali spoustu, takže to je něco, co se musí fixovat a tohle máš ve své hlavě. Tohle počítáš. Razork vyhnaný Rubim, Jankos na Heraldovi a rotace, která bude početně lepší pro Heretics, protože tam jde jak Mercer, tak i Jack Spectra. Winterstopu. Teďka docela zajímavá situace, protože Winterstopu se potká s Jankosem, Fnatic sem přichází. Budou chtít fightit, co ten smite, ten close? OK, steal, který proběhl od Razorka. A naštvaní Heretics by to chtěli fightit, vezmou si aspoň Wundra, ten je zahozený. Ten tady nemá šanci mezi čtyřmi hráči, takže First Blood půjde pro Rubio, ale steal tam je, ale nikdo vezme očičko. Takže je to jenom goldový, a ty goldy teďka jak jsou buffnutý, tak not bad. A Evi, ten to tady teda brání hodně srdečně. Musí být. Takže ten to tam nenechal ještě nikým uzmout. Tohle je dobrý, to nechce udělat Fnatic, dobře si to rozmysleli. A mě Razor v tom natahování. Co? Jack Spectra, ten se dostane na reklese. Popne ultimátku, ale kde je podpora? Kde jsou jeho spoluhráči? Jack Spectra se musí stahovat. To jako nebylo 100% vyhraný tady tohle. Tady se Jax musel stáhnout, protože on věděl, že kdyby tam byly nastakovaný z pasivky tři marky, především teda na Arrow, tak by to bylo, pardon, na Spear, tak by to bylo hodně špatný. Fnatic se teď ale dívají po Jankosovi. Steal od Razorka znovu. A Razork začíná přebírat tu kontrolu jungle. Z toho, jak byl nejdřív potrestaný, tak teď má up tempo, daří se mu stealovat Heralda, pak stealuje i Žabáka. Takže teď dobrá práce a Razork si tady napravuje to, co se nepovedlo v early game. Aspoň takhle něco málo napřed pro něj, ale důležitější je, aby na tom dobře byl Humanovi, aby na tom byl dobře Reckless. Samozřejmě Wunder, což zatím se daří v mezích té neutrality, řekl bych. Rubin na midu hraje do té vrchní strany, dělá tak dobře, protože na spodní je Rax. Plat pro Humanoida, takže další peníze, proč ne? To je. Fajn, tady ještě jednou ten fight. Uvidíme i ten smite, který teda byl trošku unáhlený. Jankos viděl, že přichází. Právě Razor se svým smajdama chtěl s tím pohnout, ale nepovedlo se mu to, díky tomu to odevzdal. Aspoň denkil na zpátek, Robi proto flashnul. Je to first blood, je to poměrně hodně goldů a samozřejmě ty pláty Fnatic nezískají. Což teda znamená, že nakonec dobrá výměna. Pro ně Jankos bude out? Nebude. Ne. Jankos je mrtvej a Evi se tady snaží ještě unést jednoho z hráčů. A to jenom bude jeho vlastní smrt. Humanoid ročejsuje, takže killy pro Fnatic. A tady Heretics prohrávají skrmiš, 2 litry do plusu pro tým Fnatic, kill pro Maru. Tohle hodně. Jeden kill pro Wundra. Jo, tohle byla bolestivá prohra. A teď si představ, že máš ještě to Heralda. Kdyby Fnatic byl v té pozici, tak tohle first break, víš, ve 12. minutě. Ale i bez toho je to dost velká tragédie. Hromada plátů, hromada spálené farmy, hromada killů, hromada peněz. Takže Fnatic se najednou dostali do velmi dobré pozice. Wunder bude přebírat kontrolu nad touto playnou. Razork! Prosím, aby jsme všichni povstali. Ano. A ve stoje zatleskali za Black Cleaver, protože tohle neuvěřitelné. Ano, nemáme tam konečně. My máme dobrý build na Vive pro play. Tu antihealovací hruzu. I do not believe. Ne, je to nádherný. Je to nádherný. Dávko, ty nestojíš. Já ale, tě prásknu. Ale já jsem to už dal, no dobře. Jenom tak jo. Tak děkuju. Mám... Děkuju. Tady potlesk ve stoje. Potlesk ve stoje. Byl obdržen, Razork si jako odměnu ještě odnese prvního draka pro svůj tým. Jo, Fnatic najednou jsou v dost dobré pozici, řekl bych, samozřejmě ještě nesmí usnout na vavřínech, hodně scalingu a dobrá kompozice proti té jejich na druhé straně, ale výhoda tam je, jsou tam ty win kondice, teďka si pomohli i s tím drakem, aby si koupili takhle prostor, aby se nemuseli stresovat, takže v tomhle dobrá práce. Jo, souhlas, tady Fnatic jsou v klidu, vedení velmi příjemný, tempo na jejich straně, scalující Ryze, co si víc zatím přát. Reckless není nějak pozadu, i když to začátku vypadalo. Wunder vyhrává dokonce proti Evimu, takže v tomhle ohledu velká paráda. Reckless teď už bude hrát waveku na midlane společně s Raxem. Rax ten úkol nemá zas tak těžký do téhle hry, on prostě bude chodit z Vaya. Bude se snažit podporovat ty odchyty.
teleport od Eviho, ten tedy TP nebude mít do dalšího objektivu, kterým bude Herald. A to asi poměrně jedno, protože on na této plince zůstane. A Heretics chvilku vypadá, že se tady snaží hledat nějaký ten odchyt. Není to tak. Místo toho Heretics asi budou chtít tu rozpomalit, protože jejich scaling by zase měl být superiorní oproti tomu Fnatic, když Fnatic taky scalují dobře. A já tady asi jako nemám úplně favorita, ale Heretics, ale jo, mám Heretics, určitě Heretics s tím Azirem na full buildu a Cezary na full buildu by měly být lepší. Ale ta výhoda už je poměrně značná za mě u Fnatic, takže já bych klidně tu pozici preferoval. Teďka už jejich i na základě toho, že za minutu díky tomu, jak vypadá Wonder na top lane, by to měl být úplně free Rift Herald. A možná i free dive, je tam Raxi, je tam i Reckless, tohle je čtveřice hráčů, která si dojde pro Evyho a ten by neměl gamit. Dobrý lock, Evy je tady zavázán. Ten si ho zabíjí humanoid, tak ten je v problémech, 1v2 pro něj. Ale Mara utíká a vypadá to, že by mohl utéct. Nakonec mu došlo, že už Robby bude mít cooldown jak kdo jiný. Zná Azira než humanoid, takže už věděl, že je mrtvý, ještě koupil trošku času. Ale to nevadí, Fnatic tady vzali zase velký tempo play, vedou 3 litry, můžou být spokojení. Jo, je to fajn. Samozřejmě ten kill na midu mrzí, ale peněžně to vychází líp pro tebe a nic nemění na tom, že za 30 vteřin pro tebe bude k dispozici Rift Herald. Padly pláty, takže Jankos a Ruby jsou schopni naflákat téhle věžin, získají dokonce celou. Rax tohle asi nechtěl, musí flashnout pryč tohle. Ajajaj, co jsi tam hledal, Raxi, protože spoluhráči nebyli nikdo. Zvláštní, hrozně zvláštní tady tohle. Rax může být teda rád, že... Nebo rád, no, nemůže být rád, že on věděl, že má flash, že pak asi s tou budou se flashnout. Hrozně zajímavý. Kdyby ubránil věž, tak prostě Heretics odejdou. Jo, je to tak? Tam nebyl žádný plus. Ale Wonder vezme věž, chystá si ten demolish, dokonce chystá i spálení kanona, tak Wonder teda je hodně poctivý. Je kanon spálen a tímhle Wunder, on pálí ještě víc dokonce, okej. Okay. Dneska Fnatic jako předvádí laskominy. Ne, je to jako zajímavý. Ne, je to dobrý, že jo? Ne, je to dobrý, je to... ale a ty nemáš teďka co jiného dělat na té mapě, že? No jasně. Ale je to prostě takový atypický, no. Moc to nevídáme. Je to, no však právě, jsi jako Black Cleaver, takže no. Je to absolutně v pohodě. Farma bude gone, tady není, co by se stalo. Spálil se reálně kolik? 10 creepů řekněme, takže 200 je peněz. To je warp, to je já 200 do plusu dobrý. Prostě. Je to tak, to je něco, co tvůj super už nikdy nezíská. A Razork ještě invadí tohle Grompa, tam to bude asi o něco horší, protože Robin se pokusí kontestit. Razork nemá smite, ale vyhnání Robyho, získání i téhle kontrolky, takže kontrolu nad spodní teďka enemy jungle, což je potom bude pomáhat proti dalším drakům, nebo právě pro další draky jejich získávání. A Fnatic i přesto, že pořád Heretic se snaží, tak vypadá, že jsou na tom hodně dobře. Wunder bude obrovský problém. Mm-hmm. To je 100% ze svojí Gwen, 2-1-1 už se blíží. Void Staff je hodně napřed nad Evim, který teda dostal dvakrát posezenou a úplně se v téhle hře nebavil v tom špatným matchupu. Ale Heretics si aspoň ještě můžou dovolit tohohle draka pustit bez jakýchkoliv konsekvencí. No, v tomhle ta hra zajímavá, že Evy teda nemá úplně dobrou hru na Santem. Takže tady je Evy teď, nebo není v té pozici, ve které byl zvyklý bývat. Byl zvyklý být v té carry pozici. Fnatic už se šikují před tím dalším Drakem, to stejně dělají Heretics. Takže tohle je jeden z těch prvních fightů, kde pokud se týmy potkají, tak tedy mlátit budeme, může to být zajímavé, protože Heretics podle mě teď musí cítit, že ta hra je poměrně vyrovnaná. Oni mají ten item na Azirovi, mají item stejně na Jack Spectre, stejně jako jeden item na Reckless, když tam je ještě ten drak navíc. Heretics si myslím, že nejsou v nějakém pocitu, že by prohrávali o moc, takže teoreticky tady bych se nedivil, kdyby toho draka hráli. Jako spočítat si to umí, že asi trošku prohrávají, ale to asi všechno. Merca možná odchycený. A pak rovnou i Jack Spectre a tady se nebojí jít dozadu do celého týmu Razork. První kill, který jde na Mercu, Razork za to platí životem, ale Wunder, ten tam čaruje, Jack Spectre má ovšem prostor na to, aby tohle hrál. A Evy, ten už dělá prostor. Evy zaměstnal humanoida, Jack Spectre střílí, ale tam není damage, tam nejsou itemy Evy. A jeho double kill, Evy se koupil čas. Co Jack? Už nemůže hrát do Reklese. Reckless zkusí jít pro nějaký ten snipe, Reckless na Jacka, flash a těsně vedle. Reckless to zkusil, to teda bylo hodně jolo.
To bylo zbytečný, to bylo zbytečný. Ten z těch flashů, který tak by získal skill, jo. No bože. Ale Rekrazon nezískal, takže zbytečně spálený flash. Flash bude chybět Varusovi. To je určitě dost velký problém do toho dalšího fightu. Ten odchyt na Mersu, který asi znamenal to, že Heretic nakonec ten fight prohrávají, protože jinak by toho času byl schopný koupit mnohem víc. 3-4 celkově, myslím si, že hodně close záležitost, ale spadl Wunder, což bylo poměrně hodně goldů pro jeho, tomu teďka pomůže. Vypadá to, že se budeme brzo vrátit do přítomnosti, protože tam Heretic začne to draka. Jak si říkal, spočítali si to a zjistili, že to můžou zkusit. Takže proč ne? Mersa no, zase je Razork natažený na jednom z klíčových hráčů, tentokrát je to Ruby a Mersa ten je opět mimo svoji pozici. Wunder se ještě tváří, že to chce hrát, ale reálně to už nehraje a Fnatic získávají Drakea, získávají fight. Asi kontrola tuhle hrou, protože teď vyhrávají druhý fight v řadě. A vždycky u toho byl Razork, který se nebálí udělat to klíčové rozhodnutí. Spočítali si tohle výpočty. Byly chybné a Heretics zbytečně ta odezdávají pár killů. Byla tam zvláštní pozice Rubyho, nejsem si úplně jistý, jak byla zapříčiněná, ale stála příliš daleko. Razork si to všiml, vychmátl si ho. A Heretics takhle teda přišli o ten objektiv i o nějaké ty peníze. Naštěstí minutu včas na to, aby tam ještě nebyl Baron Nashor, takže toho Fnatic začínat nebudou, ale díky té peněžní výhodě to na té klidně budou moci zkusit za pár minut. Jediná výhoda, která je pro Heretics, je na Rubym. Ruby má ten litřík a rozstavený Shadow Flame. Opravdu na tom není vůbec špatně. Na Rubyho vlastně Heretics budou chtít hrát. Humanoid se tady potkal s Jankosem a je mu asi jasný, že Jankos s tím smitem vyhraje souboj, tento blue buff. Takže ten si pro sebe umalit nezíská. Možná Razor, kdyby se ho smitnul. Ne, jako je to opravdu Jankos. Ten tímhle dokončil level 11, což je důležitý level pro druhý bod do ultimátky. A pokračujeme v teď už midgame, která nám přinese nejspíš ty fighty další drakey. Wunder tak na botu dofarmil už i na void stavku, to znamená dvouitemová Gwen. Taky nějakou tu sílu má, uvidíme kam půjde dále, jestli to bude Shadow Flame, Zonia nebo třeba Rabadon rovnou. Je ty byly na Gwen teďka ty hyperagresivní, mě jako docela baví, ale je tam spoustu různých proměny, kdy je lepší co. Tady třeba asi ten rabec na rovnou brzd bude lepší. Když se dostaneš na Zeri, tak by si měl zabíjet co nejrychleji a Zonia ti tady moc nepomůže. Takže jo, tam asi preferuju ten Kloberc. Jo, souhlasím, ty máš nějakou tankiness už celkově ve svým týmu. Co Jankos bude takhle zoutěný? No a Jankos je poměrně daleko. Mersa, ale odpovídá, Jankos teda byl jako extrémně daleko. Ale to byl ten jako flash, Razork. To byl ten flash. Pak díky tomu padl, protože Jankos ten se dostal dozadu, takže Razork neměl úplně jak to hrát. A víš co, on se teďka spolnul Rabadon a Heretics, pokud tady získají tu waveku, tak může jít baitit ten fight. My jsme se bavili už několikrát o rychlých baronech. Navíc oni si dají i strukturu od Azira a tady Fnatic můžou být Malaru. No, tohle je ta situace, která se určitě obávali. Protože Baron začíná padat, Mersa dostává hodně damage, ale nula vize, nula možností, Mersa se musí stáhnout a to znamená, že Heretics musí opustit Barona. Mají na to Fnatic nějaký follow-up nebo nějakou reakci, vypadá to, že by to musel být Wunder nějak z boku, ale ten byl spatřený, takže nakonec za reset. Leda, že by Fnatic začali toho Barona ze své vlastní iniciativy. No, vypadá to, že tady zase stahujeme a že se dočkáme až následně toho Drakea. To máme za 2 minuty. Už od Fnatic tak teď nevypadá nějak extra nadějně. Místo toho se tady zase týmy rozloží na sidelanes. Na midu zůstanou botlinky. Razork, ten už má svoje Radiant Virtue. Za chviličku bude mít Steel Caps. Na druhé straně se ještě čeká na Jankose a jeho druhý item. Takže do té doby Jankos není na tom tak dobře jako právě Razork. Na botu už 2 itemy pro Zeri, Jack Spectre, jakmile dostaví Infinitu, tak to bude problém. Tady Fnaticu tíkají hodiny, takže měli by to být spíš Fnatic, kteří jsou v tomhle prostoru a hrozí nějakým tím objektivem, nějakým tím plánem. Jo, ta zajímavá situace je v tom, že máš 3000 gotlí, což je něco, na čem se dá stavit, s tím se dá pracovat, ale reálně je to zároveň gotlí, který umožňuje i tvýmu soupeři, aby byl ještě ve hře, mohl tě kontestit a ani neprešuješ ty draky. Ne, teďka minimálně toho dalšího, jo. Soupointa by byla nepříjemná, ale stejně Heretics by měli dalších 5 minut, co reálně může znamenat
Ten třetí, aj ten, tohle je hodně vytažení od Fnatic, tahle netrefený. Ten KV projektil od Mercy, jinak by byl Rax asi v potížích. No a Ruby mezi tím na topu, si vezme top lane. Velký chill. Momoloid a Wonder tak zase nastříhají tier 2 na botu. Takže v tomhle ohledu Worf, tier 1 za tier 2, navíc Wonder může pokračovat. Wonder tady vezme inhibitor, tady musí pracovat nějak Heretics a musí se rozmyslet. Musí mlátit Barona. Protože to je Kver, která bude pushovat. A Heretics tady jdou mlátit Barona. Ale bych řekl, že Wonder by tady měl dodělat ten inhib, že tohle Fnatic budou schopni ubránit. Nakonec Wonder přemýšlí spíš o tom TPčku, že se stáhne. Jo, tohle no, lepší. To je zajímavý. TP, který teda Fnatic jdou hodit do pitu. A co teď Heretics? Heretics jsou do flipu, to. Heretics jsou do flipu, ale ten flip uhrají, takže to ubrání. Takže Baron jde pro tým Heretics, tady to Razor hraje. Je tam mrtvý Jack Spectra, zaplatí životy Miyankos. Evi má se dostat jak pryč, vypadá to, že ne. Takže 3 killy pro Fnatic, zatím jeden úspěšný recall. Minimálně Ruby bude mít Barona a nejspíš jenom Ruby. Jo, Mercer neuteče. Takže Ruby bude mít Barona. Tady Heretics získali Barona, ale přišlo inhibitor věž a hlavně přišlo 4 hráče. Tohle nebylo vor. Tam nebyl plán, jo, potom to bylo jenom zvláštní, protože to vypadalo, že chtějí vybít ten teleport, aby zastavili ten take inhibitorové věže, ale to se jim úplně nepovedlo. Potom toho Barona brali a soupeři nikde nepřicházel, ten Baron ušel a ty si říkáš, OK, tak co vlastně chceme udělat? Řekli si, že ho zkusí burstnout, ale ve chvíli, kdy Barona získávali, tak už na těch byli v jejich obličeji, už nebyla cesta pryč. Proto přicházíš o 4 hráče a not war. No tak by z toho ještě měli získat toho třetího draka úplně zadarmo. Trošku zvýšení té výhody, možná i midlane běž, to těžko říct. No, Heretics se teda budou propadat takhle maličko. Ještě o kus dál, jo, je tam ta midlane běž, která padla, takže 6 nebo 5,5 tisíce, což je funkční lead pro Fnatiky. Jo, Fnatic to tady zvládli a za mě je to od Heretics, nebo bylo to hrozně nepromyšlený, nevím, jestli už měli pocit, že tady se ta hra prostě musí lámat nebo ne. Ale jako na druhou stranu, já chápu, že pak ten fight vyšel, mi by se od Fnaticu líbilo, kdyby třeba ještě zkusili i jít po tom inhibitoru. Tady je momentální situace obou týmů. Fnatic i Heretics tady na tom děleném 6. místě, pokud jeden z nich vyhraje, tak se oddělí a bude vévodit té spodní polovině. Ten druhý tým se přidá k týmu Koi. By bylo smutné samozřejmě vidět Fnatic a XL takhle dole, takže doufejme, že se to tady podaří proměnit Márovi. Jinak ta tabulka už je tedy jasná s tím, že Vitality povedou po druhém týdnu, že G2, Mad Lions, BDS a SK Gaming, tak jsou nahoře u BDS a SK Gaming parádní úspěch a parádní vysvědčení toho zlepšení. Takže v tomhle ohledu velký úspěch organizací, od kterých se to tak nečekalo. Jankos tady nahání Razorka, to se povede přes zeď Humanoid. No, nemá tolik prostoru, takže Heretics odchytli junglera, Fnatic v bázi. Ten split push Wundra bez teleportu teď vychází hodně draho, hlavně Evi teleport má a můžu jít mečnout. Jo, věž padá dole, no takže využití toho Baron buffu a díky tomu, že máš aktivní objektiv bounties, tak sice seš v deficitu 1000 toho Barona, ale mohlo to být mnohem horší. Wunder potom uteče, tam Ruby asi zbytečně použil TP, ale chápu tu myšlenku. No a budeme se muset připravit na fight, který bude okolo čtvrtýho draka pro Fnatic, který Rot of Ages dosavený v 11. minutě, děkujeme. 15 minut později. Ale lepší, tam lepší pozdě než nikdy, že? No já nevím, jestli jsi teďka vyhodnotil, že jako dostakovala. Jo, takhle. Protože asi jo, že? No ona jako dostakovala teď a byla koupená předtím, takže po těch 15 minutách máme teda. Takže dostakováno. Humanoid je ready, bude mít i tu Void Staffu, to je ta otázka. Do 3 minut by měl mít, že jo, to by asi nakonec takový problém být neměl. Opravdu toho teka bude hodně zajímavá postupní hra, to kdo si urve tu kontrolu nad tou řekou, kdo bude mít lepší pozici na ten engage. Potenciálně na hraní defenzivně, Reckless je for no reason na midu. Ale vyflashovala pryč, takže dobrá zpráva pro Fnatic. No, Reckless to zvládl, Reckless přežívá. Já tam přemýšlím, jestli nebylo lepší tady prostě jen padnout. Že co bys tady ztratil, kdyby spadnul jako Reckless? Tady bys nestratil nic. 40 vteřin. Tam není úplně jako zhruba na co půjčovat, možná ta tier 2 na midlane, lehce pod tlakem, ale jinak tam není Baron, není tam drak. Ne, dobrý point, jo. Hlavně teďka nebudeš mít flash na toho dalšího draka, což tak je ne, vlastně, jako ten point není zase tak dobrý, protože má 700 goldů shutdown, to mi nedošlo, takže neodevzání toho shutdown. Hrozný point. Takže je hrozný point. To nevadí. Ne, jako, ale
pořád ten flash out nebude, že jo? A ty nemáš reálně žádnou defenzivní možnost. Bude to třeba na tvým positioningu. A i na tom, jak budou hrát tvoji spoluhráči, jak se budou agresivně tlačit dopředu. Tady jsou XP plus levely, vidíme, že je Ruby hodně bohatý, nejbohatší hráč ze hry. Level 16 v tuhle chvíli. Určitě hráč, na kterýho se Fnatic musí dát extra pozor, ale těch Spectra taky není na tom úplně jak špatně. Přestože prohrává 2000, tak má své 3 itemy, bude mít stopvočky. Na rozdíl od Reklase bude mít i svoje summoner spely. Takže se to rýsuje hodně zajímavě. Jo, většina toho gold leadu je na Wunderovi, že jo. Což stačí nějak omezit jeho pozici, nějak ho zneutralizovat a nejsi na tom úplně zle jako tým Heretics, takže dost hratelný, řekl bych. Heretics to tady rozhodně hratelné mají. A uvidíme, jak to vyklikají právě skrz Jacka, protože Jack to potáhat může. Na třech itemech 100% stejný Azir na třech itemech, ačkoliv tam chybí. Měl nějak ten... No, chybí tam trošku ten zdroj AP pro Azira. Jakmile tam bude Rabanon, tak to bude samozřejmě o něčím jiném. Ale teďka už to bude mít velikánský damage. No a teď rotace před Drakem, kde mají Heretic zatím lepší pozici, ale on tam je Baron. A Baron je důležitější, hlavně Fnatic mají už tři ty draky, oni nemusí spěchat, oni toho Barona můžou dát v klidu. Je to tak. Wunder dobře pushuje a Fnatic, že by vyběhli přímo. Proč by taky ne, že jo? Wunder si tady tu věž vezme, to je jasné. A Fnatic ho můžou pokrýt. Dobrá práce, Wunder dělá, na split pushy opravdu hodně. Je neřešitelný problém, hlavně už má ten rabec. To máš alternator. Wunder zatím velmi důležitý pro svůj tým. Fnatic s pokusem o fight. Ruby už má zpátky TP, tohle je flank. A engage. No, engage, který jde na Jacka, ten je hrozně daleko. Stejně tak zase i Razork. Odchyt, kterým tam follow-upuje humanoid. Wunder. A tady máme Wundra. Wunder by to chtěl rozjezat. Jack ale letí pryč. A Jack je zatím save humanoid. Ho pořád nedostěl. Chyťte Jack Spectru, to je titána. Jack kajtí dál. A tím je koupil čas. Tak Fnatic nemají vyhraný fight. Naopak, Fnatic prohrávají fight. Na celé čáře. Ale jak moc? Oni naháněli Jack Spectru. Ale neměli jak ho chytit. A Heretic, že by šli finish? Ty timery jsou dlouhý, no finish asi ne, jsou... tam je. Ještě tier 2, ale počkej, to... Jak ne? Já ti nevím, proč to ne? Je finish, proč by ne? Proč by nešli finish? Co by nemohli? No, asi nemůžu. Tak nemůžou, co by šli? Ne, hele, jako... Budou draka. Ta tier 2 tam ještě pořád je. Možná... Já jsem se neměl nechat zvát o tebe, měl jsem jít po svým prvotním instinktu. Já jsem tě celou dobu jenom zkoušel, jestli jsi kvalifikovaný. No tak já jsem byl a pak si jako... Koli. No tak jestli tě to takhle rozkývá nebo ne, že no jo? Tak je to kolegiálně rozkývaný. No takhle. Zvláštní play v tom, že možná jsi mohl vzít Barna i Draka, kdyby nešel pro tu tier 2. Jo. Ale fight hrozně důležitý, protože Jack Spectra dostane na engageovat. Potom dostane Gwen, tu přefíděnou Gwen dozad. A stejně přežije. Všechno trvalo hrozně dlouho, ty stopočky byly klíč. A mezi tím zbytek tvýho týmu prostě trpí, ať je to humanoid, nebo je to tady chudák Reckless, který hraje proti nejnovějšímu produktu Champion Designu tisícovka pro Evyho. Ajajaj, i Wunder odevzdá potom svůj shutdown. A těch peněz tam teďka musel přistát hodně, jako tady Gordy dráně už neexistuje. Je tam ten další drak a Baron stále k dispozici. Jack Spectre ale nemá svoje summoner spely, to je jediná dobrá zpráva. Nemá ani stopvočky lomeno Guardian Angel, takže teďka je zranitelný. Musíš ale najít další fight jako tenhle, no. A bez toho, než by ti tam umřeli spoluhráč. Správně. Jack Spectre, tak ten bude rushovat dostavení Guardianu. Ten už si vyzkoušel, že ho potřebuje. Reckless stále ve vodí těm goldům. 6-1 pořád pro něj, ale samozřejmě jeho letality Varus, tak teď už bude upadat. A čtvrtý item přichází pro Rubyho, Void stavka, tak Ruby už opravdu nesmírně bolí. Bylo to vidět. Baron Ashor, to je ten další objektiv, dopak se tady odhodlá vyzkoušet první. Čekání na draky je tady riskantní pro Heretics, já být Heretics, tak se snažím forcenout ten fight u Barona, anebo se snažím dál jít po těch odchytech. Já si myslím, že teďka hledat fight na Baronovi, nebo hledat i fight, kvůli absenci těch defenzivních možností u Jack Spectry, není správný rozhodnutí. Já si myslím, že chceš stolovat na to, aby buď to naběhly peníze na Guardian Angel, nebo aby nabili zpátky summoner spell. Teďka tam Guardian Angel. Takže teďka teoreticky už o tom můžeš přemýšlet, kdyby chtěl být extra safe, tak můžeš čekat i právě na ten flash, na ten, nebo minimálně na ten cleanse. A potom si myslím, že už ten fight je ready.
Mhm, rozhodně. Teď uvidíme, jestli to tak tedy Heretics plánují stejně, místo toho odhýt na Razorka rovnou. Razor, který dostává CC, Razor je minus. Yep. Razor se nechává po několikáté v této hře chytit. Dobrý sovačky. A jeho chyby. Pořád dokola, tak stojí teď Fnatic tempo ve hře. A hlavně mám takový pocit, že budou stát i Barona. Evi dva levely dozadu. Chce zkusit jít proti humanoidovi. Dva levely dozadu, to řekl správně a tady to nevidět, on nemá damage. Pro humanoidovi stejně jde. Ale já ti úplně nevím, jako tohle by nemělo být momentální League of Legends, když on popne ultimátku. On hlavně kupuje no, čas. No, to nevychází, humanoid, tak nakonec tedy Evi ho zabíjí, ale přesně jak říkáš, je tam koupený čas. A Heretics se dojdou pro Barona Nashora. Tohle je dobrý, protože tady si myslím, že ani Evi si nemyslel, že může vyhrát tu 1v1 s humanoidem a hlavně musel vědět, že mu tam právě můžou dojít soupeři. Jenže Heretics mezi tím brali Baron, takže takhle odlákali pozornost, přijdou tier 2, žádná velká hrůza. Mezitím se Evi respawne za 30 vteřin, to je úplně v pohodě, bude up do draka. A ty různý power spiky už tam budou, Jack Spectra navíc teďka. Nemá důvod fightit, že jo, 2 minuty, než tam bude drak, takže by mu měl doběhnout ten cleanse, teda pardon, cleanse má. Flash by mu samozřejmě měl doběhnout a potom bude ready zlomit kotníky svým soupeřům znovu a tam už je ten plný late game, tam už mám těžkou preferenci na Heretics. Jo. Mám to úplně stejně. Hlavně já už mám teďka i tu preferenci na Heretics. Jako, teď už to přišlo za mě. Tady... No, no, ta situace, která, nebo o které mluvím, je ta situace, která je teď víceméně, že jo? Jo. Takže by Heretics chtěli nějak extra pushovat s tím Baronem jo. A forsovat fighty. Právě, takže v tomhle ohledu nevím, co tady Fnatic teď budou chtít dělat v těch PvP fightech. Hlavně pokud Jack Spectra tak si dál udrží tu výkonnost, kterou tuhle hru měla, to znamená, že v těch fightech on dokázal zůstat relevantní opravdu dlouho. A Razork, tak ten byl několikrát tu cen. Teď to znovu Fnatic zkouší. Fnatic chtějí být kreativní, ale Heretics to moc nezajímá. Heretics se tváří jako tým, který místo toho chce jít prostě midem za každou cenu. Jsou tam Baron creepové. A jako kdyby věděli, co tam měli Heretics v plánu. Takže Inhibitor Tower na midu padá. Ten je furt humanoid. Oni s Wundrem chtějí zkusit nějaký crazy finish? Humanoid není přečtený. No moc si nejsem jistý. A Jack možná odchycený. Jack Spectre je chycen. A tohle teda od Jack Spectre bylo extrémně naivní. Co na druhé straně mapy, tam je první kill pro Eviho, takže je to tradenutý, no oba dva týmy tady šli pro hodně YOLO play. A Bondom se to nevyplatilo, víc se to ale nevyplatilo týmu Fnatic, ten ztratil dva hráče a Heretics, který získali double kill pro Eviho. Tady teda Jack Spectra může být rád, že Fnatic griefnuli víc hard než on, protože tohle mohl být game losing play. Přišel Guardian Angela, správně nepoužil flash. A cleanse, protože to by mu nepomohlo. A ten drak by měl jít pro Heretics. Ta poční převaha by měla být velká. A co se goldu týče, tak... nebo co se týče hodnoty hráčů, tak samozřejmě tohle je mnohem lepší. Kdo se pro Heretics tenhle typ půjde na Reklese, nebo to zkouší, Rekles trefí svoje chance. Vyjde dál, je tu Immersa! Flash od Reklese jde pryč. Takže dobrá výměna. Chtěli nahánět. Heretics věděli, že jak mají Barona, tak by to ještě teoreticky mohli finishovat, pokud tam došlo k nějakým chybám Fnatic, takže se to tady pokoušeli uhrát. Hlavně teďka bude Reklesovi chybět ten flash do dalšího fightu. A už jsme to viděli, že to je pro ně obrovský problém, že si ho vyndá i Evi. Nebo že si ho vyndal Evi v době, kdy nebyl na to vůbec dobře a teďka už na tom je. Velmi slušně. Vrátil se zpátky do hry a teďka dělá to, co pro svůj tým jako tank dělat má. A Heretics asi počkají na dalšího Barona za 3 minuty, těžko říct, protože tahle hra pořád je open, není zdaleka rozhodnutá, žádný z těch velkých objektivů, nebo minimálně ta soula, není ani na jedné ze stran. Tak si myslím, že ještě si chvíli počkáme na to rozuzlení. Mm-hmm. Rozuzlení, které nám přinese pravděpodobně tedy ten poslední Baron, nebo poslední drak, tak se nám prodloužilo z důvodu tohoto play, kdy oni to zkusili, Fnatic, prostě nahnat k tomu inhibu. Já tady přemýšlím, jestli jako neměl Mára zkusit třeba ty 3 autoataky do inhibitoru. Ten inhibitor byl ubráněn, ale to je na tom největší zábava. A jaký byl plán? To je ta otázka. Ne, já nevím, protože já myslím, že jdou vzít inhib a decit. A oni pak šli do fightu 2v3, to bylo zvláštní. Teď je teleport Cezara Eviho, to tam 4 hráči Fnatic, odchyt na Eviho! Tohle funguje, Evi ale žije, protože to je Xante!
jenomže tady je Reckless, má dobrou pozici a sleduju Jacka, Jack to hraje dál, skvěle to rozdělal Ruby a tohle je Zeri, proti který v lightu úplně nehraješ, Jack běží, Jack střílí a Heretics tady mají fight pod kontrolou, Humanoid, my jste tady potřebovali minimálně trainout, to se mu nepovede, Humanoid je minus a Jankos má Razorka, Heretics, pravděpodobně porazí Fnatic, Reckless nemá kam, nemá flash, je odhalen, má tam ještě jeden popcorn, jak ho využije, to bude na něm, nevyužije ho vůbec a na ani ho Jankos společně s Evim. Tohle už finish je, přátelé! A my ho nevidíme rádi. Heretic jdou na skóre 3-3, Fnatic na skóre 2-4. A bohužel se Fnatic i XL budou krčit na tom spodku tabulky. Fnatic ne na tom úplném, ale Heretic se dostávají pryč z toho sestupového pásma. Jo, Heretic si můžou oddechnout, protože tohle je extra důležitá výhra proti tím přímým konkurentům na ten postup. Nebo výhra snad, protože Rax je zpátky. Hunters bude zpátky. Hele, no Heretic to ještě nezvládli. No way. Co to je za hru tady s těma finishema jako? Já nevím, co se děje, tohle vypadalo jako konečná. Ale... To je neuvěřitelný. Ale, ne, ale podívej, tohle za mě jako byla stejně finish situace, ale to je jedno. To, na to se podíváme pak ještě z replay, jestli dostaneme, to je jedno. Já se pojďme podívat na to, jak je Evi odchycený, ale hlavně, ty teda odchytáváš Santeo, který takhle vždycky přežije. A Jack Spectra pak má gaming. Tam to potom dopadlo tak, že Razork se dostal za Eviho, Eviho mohl využít takový ten skutek, aby se dostal pryč, aby posunul Razorka, takže tam to byla trošku chyba, trošku smůla. Jak říká Jack Spectra, tady měl gaming, bude mu chybět potom flash do toho dalšího fightu. Což je věc, na kterou upozorňuji celou hru, ale je samozřejmě hodně důležitá. A teďka nejspíš ten fight přijde, nebo minimálně se k němu budou hráči Heretics chystat. Fnatic jsou ti, kteří musí odpovídat a musí udělat to rozhodnutí, jestli ano nebo jestli ne. Protože ten Baron by měl být pod kontrolou týmu Heretics a půjde dolů hodně, hodně rychle. Jo, Fnatic, ta reakce, když byla rychlá, tak by neměla stačit, než by to Razor flipnul. On to zkusil, ale nemá to Razor, který padne. A v tuhle chvíli se do toho může se opřít Evi. Razor koupil do času, to musíme uznat, pak má ještě Stoneplate. Wunder se snaží, Evi tam ale loknul tři hráče na místě a navíc že dál, Evi tam tancuje, Evi se stáhne zpátky a přežil zase skvělý Evi na jeho Santem. A co teď? Třetí pokus pro Heretics na finish. 40 a 45 vteřin. Jsou obrovský timery, Baron, wavka. Jo, tohle už musí být ono. Jako i ten minulý push, tak tam byla půlka wavky na botu a nějaká slava wavka na midu. Přes supporta tlačit, ok, rozhodli se to jít teda takhle, ale tohle už je finish v učebnicích LoLka, pokud máš i ty inhiby. Nemají teda waveku super minionu, což je jako jeden problém, je tam, ale pořád, ta síla je obrovská, je i do diveu, je tam hlavně outrange. No, tohle by jim prostě mělo být, doma to ještě zkusí, ale věky se napadá. No, já si furt nejsem jistý s tím, jak zatím Heretics zrají, ok, wavea došla. Věž by měla padat, je tam i ten demolish, opatrně. Ale jistě Heretics ještě najdou ten engage na Wundra, teďka stačí mlátit Nexus, je to tam, GG well played, Heretics se posouvají na skóre 3-3. Zatímco tým Fnatic, asi historický slump, dalo by se říct. A sestava postavená okolo našeho humanoida a navracejícího se Recklese. Mm-hmm. Zatím struggly ve velkém stylu. Jo, je to problém. No? Fnatic opravdu jdou na 2-4. Což je teda skóre, které jsme rozhodně nečekali, které je velmi nepříjemné pro organizaci s takovouhle sestavou, jako teď Fnatic mají, jakou teď disponují. Takže bohužel, tady nějaká ještě konverzace mezi Wundrem a mezi Jankosem, myslím si, že pro ně tato hra byla celé legrační. Pro Jankose prestižní duel samozřejmě proti Fnatic vždycky. No a Heretic se na tom slušně 3-3, za mě něco, co já jsem čekal. No, možná bych klíčil zavanoval toho Santého Evimu, možná se to chytne, možná to jeden tým eventuálně udělá. Těžko říct. No o čem mluvit? Asi pár věcí. Jack Spectra se dostal na šampiona, ve kterým mohl být vejrky, hypercarryčko, dostal ten prostor, dostal ten scaling a potom tu hru hodně urval do svých rukou. Ruby měl jednu ze svých dobrých her, to je důležitý, to je očividně něco, na čem Heretics hodně stojí a padají. V tomhle případě stojí. No a Fnatic, zase můžeme si vzít hrozně málo pozitivních věcí. Můžeme, nebo právě nemáme, si z toho asi toho tolik co odnést, tohle byl ten přímý souboj o jedno z těch posledních míst a teďka jako...
za sebou vidíš Astralis Excel s tou jednou výhrou, kterou máš navíc a říkáš si, no, ještě jeden takový zápas a my budeme v jejich pozicích. Je to tak, ty přímé souboje jsme tady dneska měli o ty pozice dole, takže dneska jsme si toho mohli užít poměrně dost. Draft od Fnatic tak měl problém ve dvou věcech. Za prvé to byla range v těch pozdějších fightech a za druhé i ten scaling, přeci jenom Zeri a Azir pak jsou superiorní. On ten Varus tolik nedělá. Rekras měl poměrně slušnou hru tentokrát, ale narazil na limity svého čempiona. Kdo dělal teda hodně chyb, tak byl bohužel Razork. A bohužel Rax, ti se nechali chytat velmi často. Já bych pochval Vundra možná ze strany Fnaticu, ale ten nakonec se teda neukázal jako hráč s čempionem, který by mohl potahat na druhé straně dobrý výkon Jacka. Já upřímně nevím, jak řešit ten Rax problém. Jako vůbec. Nevím, co by s ním Fnatic měli dělat. Protože očividně mají jednu strategii, která jim funguje, která není meta. Jo. A jak na to chceš reagovat? To je protože jako prostě blbý, no. Na to řeknu jenom. Myslím si, že odpověď my dva nenalezneme. To opravdu si budou muset klást tuhle otázku Fnatic. Snad si položí před tím dalším týdnem, protože potřebují zabrat. Pořád jako jsou na těch postupových pozicích, ale s tím, jak Astralis hráli, myslím si, že tam naděje je Excel. Měli vyhrát proti Fnaticu včera, jako co si budem, tam opravdu to bylo na to, že jo, tak Fnatic měli lepší scaling, tak vyhráli. Jo, to je absolutně absurdní statement v rámci toho, že tohle měly být dva hodně zajímavý týmy. No, takže uvidíme tady ještě jednou, ta záležitost 3-3 na drak, kdyby Heretics backli, tak by toho Infernal Soul Drakea získali, ale konečně to mohli jednout a 6000, který tam byl poměrně v zajímavým časovým rozmezí, ve kterým Fnatic nebyli schopni ukončit hru nebo získat nějakou další výhodu. To je ten problém, který stále nastal. Velmi správně. Takže Heretics poráží Fnatic a my to máme všechno. Dámy a pánové, díky moc krát za dnešek, že jste koukali. Budeme se těšit zase zítra o 4 hodin na Mastercard Point Masters. Ať se vám do té doby daří a jestli se těšíte na LEC a na ten poslední týden, tak samozřejmě už příští sobotu, nebo tuhle sobotu, protože my běžíme už ten týden, tak od 6 hodin zase ty 3 dny tam dohrajeme ty BO1, jdeme na BO3. Tak se mějte fajn, krásné a hezké, dobré noční sny, tak já jsem tě popřel krásnou a dobrou noc, ale chápu. To se úplně nezadařilo. Mějte se fajn, ať se vám daří.